Praha. Těžká volba. S Kalouskem je asi větší sranda. Budeme muset naplnit státní rozpočet, takže je potřeba rozumně uvažovat o tom, jak to uděláme. Jsem pro stabilitu v partnerských vztazích a mezilidských vztazích. Ta stabilita prospívá nejen těm jednotlivcům, ale celé společnosti. A partnerství pro všechny vnímám jako právní nástroj, který tu stabilitu podporuje. Tradičně na Slovensko. No, tak tady máme takové, řekl bych, rozporuplné pocity. Na jednu stranu český průmysl, který zajišťuje prosperitu této země, euro chce. Na druhou stranu veřejné mínění euro nechce. Takže myslím si, že musíme vést vážnou debatu o tom, kam směřovat. A není možné teď euro tlačit na sílu, ale myslím si, že v budoucnu se tomu stejně nevyhneme. Svíčková. Když jsem v Čechách, dám si pivo. A když jsem na Moravě s přáteli, tak si dám skvělé víno. Pan prstenu. Elektro. Já myslím, že je potřeba to kombinovat, že se neobejdem bez jednoho ani bez druhého, ale já jsem velký fanda demokratizace energetiky, toho, aby každý Čech mohl vyrábět svou energii a třeba ji prodávat svému sousedovi nebo ji s ním sdílet. Takže v tom nám obnovitelné zdroje otvírají velké možnosti. Dvěma. Španělština, angličtina. K amnestii není žádný důvod. Ano. A jejich sestru. Ano. Kontroly na Hradě omezím tam nebudou. Hrad patří lidem a měl by být otevřený. Já sám jsem tam chodil kdysi na rande s děvčaty a bylo to skvělé, takže bych nechtěl, aby nám v tom někdo bránil. Já jsem byl vždycky transparentní, co se politiky týče. Já myslím, že zdravotní dokumentace není potřeba, že lidé vidí, jak na tom dotyčný je, a myslím, že v mém případě zatím zdravíčko slouží. Měl bych s tím velký problém, protože trestně stíhaní lidé vzbuzují velkou nedůvěru ve společnosti. Na druhou stranu je třeba respektovat rozhodnutí voličů, ale také je třeba hájit morálku. Nejdříve velká kontroverze, pak takový ústup a teď o něm skoro vůbec nevíme.